Ahoj, já vás vítám u dalšího videa, u prvního videa v novém roce. Já bych chtěl začít tím, že jsem během vánočních svátků hodně zaznamenal, řekněme, svoje ego a všechno bylo strašně náročné. Já jsem úplně nevěnoval tolik pozornosti tomu, kdo vlastně jsem a nechal jsem se unést, řekněme tím egem nebo tím malým já, jakkoliv to budeme nazývat. A byl to takový ten pocit, že člověk se furt za něčím pachtí, za něčím honí, a pořád je nespokojený, pořád by chtěl víc. Jsou tam takové ty pocity toho, že Pocity nějakého nenaplnění, že, že má pořád málo, o, že o, by třeba chtěl nějakou partnerku a tak dále. A je to poněkud frustrující, když vy necháte tenhle hlas mluvit. A pak ve chvíli, kdy se mi povedlo se více odevzdat, řekněme tomu, božství nebo jakkoliv to budeme nazývat, to, co nás krátka přesahuje, a, tak jsem se zase dostal do takového toho stavu vyklidnění a že už teď mám všechno a tam venku není nic, co bych ještě mohl získat. A mně se pořád nedaří v tomhle stavu být pořád, Neustále, ale uh, snažím se. Myslím si, že se v tom zlepšuji a v ní jenom vnímám ten obrovský rozdíl, když opravdu ty hlasy ve svůj hlavě poslechnu a naskočím uh, na to ego, které se chce porovnávat, které soudí, které vidí všechno dobré, špatné a Vnímám, že ta cesta nikam nevede. Že to je opravdu škola od toho ega, ale že o, ta cílová stanice není štěstí, ta cílová stanice není klid, je to, je to velký neklid. A řekl bych, že to je hodně takový jako nedostatek a potřeba něco změnit. O, je to přesvědčení o tom, že to, co je teď a tady není dost dobré. Kdežto, když člověk opravdu se napojí a zase různá slova proto božství, čisté vědomí, myslím si, že tak se, že se tam dostane opravdu nejjednodušej, když se odevzdá. Já třeba jsem použil několikrát přímo věty, uh, já jsem to použil anglicky, můžete i česky, něco jako I surrender to God, odevzdávám se Bohu, něco v tom smyslu. A opravdu jsem potom se cítil úplně jinak během pěti, deseti minut. A byla tam ta přítomnost, bylo tam to, že už mám všechno, nic nepotřebuju a, a jenom jsem si to užíval, ten stav. A ta pozornost vlastně byla taková jako rozprostřená, kdežto řekl bych, že to ego má hodně takové to, takovou tu fokusovanou pozornost, že se člověk zaměřuje na nějaké části svého života. O, typicky velmi často jsou to nějaké vztahy, peníze, a, a na tu oblast se, se jako zaměřuje a, a chce ji vyřešit. A vnímám to tak, že. Když se člověk dostane tady do té energie, tak je to opravdu, se cítí tak jako rozprostřen, takový odevzdaný, uvolněný, a ta energie zkrátka necílí na nějaké jedno místo. A z téhle pozice, já jsem se teďka znova vrátil, k ho Ho'oponopono a mě velmi tam zaujala ta myšlenka toho, že vy, když jste v tom stavu nula, což je zase za mě to je úplně to stejné jako to božství nebo čisté vědomí, to je ten stav nula a vy, když se dostanete tam, tak jenom z tohohle místa může přijít nějaká inspirace. A to jsem si znovu uvědomil, že my, když se tady pachtíme v tom našem myšlení a neustále se cyklíme v něčem, takže od tam najednou nepřijde nějaká inspirace, nějaká zajímavá myšlenka, která by nás mohla posunout. To prakticky není možné, my musíme opravdu vycházet z toho stavu nula, z toho čistého vědomí a tam se pořád vracet. A od tam tuď můžeme dostat nějakou inspiraci, ale jinak to není možné. A to se mi velmi líbí u toho Pono Pono, kde se mimo jiné používají ty čtyři věty. Miluji tě, omlouvám se, prosím, odpust, děkuji. A ty věty, když se opakují, tak se čistí takzvaná data, nějaké nánosy z minulosti, a člověk se dostane opět do toho čistého vědomí, do toho stavu nula. Uh, takže to jsem chtěl říct v tomhle videu, že za mě je to o tom se pořád vracet. Pořád se vracet do toho prvotního stavu, do toho božství, do toho čistého vědomí. A, a je normální, že my můžeme zabloudit, zacykli se v nějakých svých myšlenkách. A nějak se za to nevinit, ale snažit se vždycky se vrátit. A když se nám povede se vrátit, tak a potom my můžeme načerpat a, nějakou inspiraci z toho stavu kdy strašně chceme a motáme se v těch myšlenkách stále stejných, tak uh, tam my nic neuslyšíme, tam ta inspirace přijít nemůže. Takže to by bylo všechno. Já vám moc děkuji za pozornost a ještě bych vám chtěl nabídnout svůj transformativní coaching, který stále dělám v první sezení za 200 korun. A myslím si, že to je něco, co opravdu může uh, změnit život a moc vám to doporučuju to zkusit. Já jsem sám pořád více a víc fascinován, uh, jak moc to může, jaký to může mít dopad na lidi. A takže neváhejte a přeju vám všechno dobré do nového roku. Ahoj.